Mám to natočený, Maki, ukázala bych ti to, ale fakt tam jde hovno vidět. Tam nevidíš nic? 35. Takže jako já se pak asi s neboholenýma nohama navlíknu do silonek, to bude první. To máš dvojí šaty? No. To bude vidět. To je dobrý, Bětko. 57. Minuta 15. No nechce umět ani česky. Třeba si aspoň s Rusákama bude rozumět. Minuta 25. Minuta 30.